Vaše jméno? Milada Horáková. Jste si vědomi vznesených obvinění? Jsem. Je někdo doma? Pas! Chyběla jsi mi. Prezident vás očekává, paní Horáková. Takže tě chce do politiky. Právě se vracím z Hradu, kde pan prezident všechny mé návrhy přesně tak, jak byly podány, přijal. Komunisté jsou stále silnější a proto musíš kandidovat do parlamentu. Naše demokracie byla posvátná instituce, hodná úcty, ochrany. Obávám se, že tyto hodnoty už neexistují. Potřebujeme ji na své straně. Velmi jsem se snažila. Snažte se víc. Neboj se, bude to v pořádku. Jestli nechcete podporovat komunismus, pak jste hrozbou pro naši vlast. A tohle nazýváte demokracií? Máte rozkošnou rodinu. Myslete i na ní. Já chci věřit, že zlo bude potrestáno. Chci se donutit věřit, že svět bude takový, jaký by měl být. Ale když nebudeme svobodní, Jana taky nebude. A takovou představu nesnesu. Thank you.